Takže dobrý den, dámy a pánové, a já vás tu vítám u dnešního videa, tady z War Thunderu. Tohle je moje první video, takže mě moc nehejtěte, prosím, protože to bude úplně strašný a strašně cringe. No, nicméně, mám tady F4U1C, F4U4B, F8F jedničku Bearcata, F8F1B Bearcat a tady mám Invadera. Takže já myslím, že jako já nevím, jestli tam mít toho Hellcata nebo toho Invadera. Schválně mi poraďte do komentářů, co je lepší, jestli ten Hellcat anebo Invader. Vážně to tam napište, prosím, protože já vážně nevím. S tím Invaderem se mi sice dobře celkem bombarduje, ale jako nevím, co s ním víc dělat, protože mi to s ním moc nejde. Potom po Bearcatovi si zkoumám Tigercata, tak to mi taky napište do komentu, jestli je dobrý si ho dozkoumat, anebo jestli je dobrý jít do toho Twin Mustanga, anebo tady do té AD4. Tak, byl bych moc rád za odběr a lajky nějaký, protože jak vidíte, tak nemám úplně nejlepší počítač, běží mi to na 27, 29 občas, spíš 25 FPS, což není úplně tolik. A taky bych byl rád, abych si mohl upgradenout trošku ten setup, protože tady mám jenom svoji obyčejnou myš, kterou jsem vybavil páskama na drag click, ale vůbec to s ní nejde, protože ona k ní neexistuje žádná aplikace, nic, nemůžu si přenástavit ten blbej debounce time, takže prostě je to úplně na houby a dá se s tím klikat ultra pomalu do Minecraftu, jo, takže asi tak. Klávesnice je taky úplně na houby. Tenhle ten mikrofon, to je bráchův, takže ten jsem si dokonce i půjčil jenom, takže to jsem rád, že mám vůbec nějaký mikrák teďka, když je pryč brácha. Tak a já jdu do bitvy. Ty. Tak to se mi ještě snad nikdy nestalo, že by to bylo tak extrémně rychlý, protože to bude halo vum. Úplně. Byl bych rád, kdyby jsme na tom tady nějak postavili třeba nějakou menší komunitu, protože se mi ten War Thunder celkem líbí a kdyby jste chtěli, tak bych za nějakou tu dobu mohl udělat nějaký klan ve War Thunderu tady a možná bychom jako mohl bych dělat nějaký soutěže a tak. Možná, jako sice by to byla soutěž o nic, ale to je vedlejší. Jdu na Tigercata, ne tak dobře, jdu na Bearcata. Výborný, ale teď se mu to hrozně laguje. Jinak jestli znáte někdo nějaký program na natáčení, který nežere tolik ramku jako OBS a je zdarma na neomezenou dobu, tak bych byl moc vděčný tomu, kdo mi to napíše do komentu, jestli něco takového vůbec existuje, protože já nevím teďka. Mě prostě kámoši doporučili OBS, tak to natáčím přes něj a hrozně mi to žere tu ramku. Proto mám i těch 30 FPS, no. Prostě bych potřeboval i lepší počítač. Je pravda, že není úplně vážně dobrý, takže tomu počítači je skoro stejně let jako mě, takže
to byly dobrý lagy. No, proč se nemůžu? Easy. Nice. No, výborný. Vyskoč. Sundal jsem jenom jedno letadlo, takže nic moc, no. No, tak si beru jedna Bčka. Bírketa. Pivní kočka, tyja. To je úplně skvělej překlad. Zikil. Oj. Výborný. Kámoš Bírket. Šel to. Vincent Maverick. Vím, že tady máme nějakýho Čecha. Do prdele. Jestli se ptáte, co to bylo, tak nevím z jakého důvodu. Já mám tady pod stolem nějakou random plastovou starou stoličku. Tak jsem do ní prostě kopnul. Tak se nedivte, kdyby tady furt něco rachotilo, protože to bude ta stolička. Jestli chcete, abych jako točil i tankový bitvy, tak klidně napište do komentů. Jestli je mám točit taky. Mě sice až tolik nebaví, ale klidně, když budete chtít, tak si sem tam zahraju. Jsem dělal, dobrý, tak se nestalo. Ti teammates se do toho nějak dali. Máme všechny 3 letiště. O, tak asi už ne na dlouho. Bych si dovolil tipnout. Šikovně. Takže jsem cápka nechal, aby mi nám obsadil letiště. Já regulérně nechápu, kdo by sakra věšel bomby pod křídla, když tady máš bombsite a ten je poloprázdnej. Proč? Proč? No. Hele, tak jako dobrý, na to, že mám jenom lehký boostery, tak jsem jako celkem spokojený, že mi to jako hodilo přes 1000. Taková průměrná bitva bych řekl, hele. Sice tady mám 15% a 30% booster, ale ten 30% mi funguje jenom na 24%. Prostě víc boosterů dohromady mít nemůžu, no.
A jinak já jsem celkem spokojený s tím, co se mi dneska povedlo. Pokud chcete, tak dejte ten odběr. Dejte určitě nějaký like pro další videa a asi zatím čus.